Útvar poříční policie se už může těšit na nové zázemí. Město totiž vymění stanoviště na Vltavě za nové. To by mělo nabídnout veškerou potřebnou vybavenost, a to i pro potápěče. Na Císařské louce bude vyměněn historický ponton z roku 1948, který již se nevyplatilo dále rekonstruovat, a kde bude vlastně to stanoviště toho útvaru říční policie. Ten ponton bude někdy v jarních měsících instalován s veškerým zázemím i pro potápěče a podobně. Mobilní základna poříčního policejního útvaru, který spadá pod městskou policii, by měla na místě stát už v květnu letošního roku. My jsme realizovali veřejnou zakázku, ta veřejná zakázka byla úspěšně ukončena, podepsali jsme smlouvu a čekáme na dodávku toho mobilního plovoucího zařízení, jakoby základny pro náš poříční útvar. Poříční útvar dbá nad zhruba 28 říčními kilometry. Převážně se soustředí na Vltavu, ale řeší události na všech tocích, které Prahu protékají. V útvaru slouží 22 členů. Velmi úzce spolupracují s policií České republiky, která má rovněž poříční oddělení. Dále ta spolupráce je velmi úzká se státní plavební správou a s dalšími organizacemi, které působí na vodě. Původní poříční útvar vznikl v roce 2003. Roku 2007 se osamostatnil a za tu dobu se jeho členům podařilo bezprostředně zachránit 17 tonoucích lidí. Ve stovkách dalších případech pak asistoval nebo pomáhal například turistům v nouzi. Jan Varga, Televize Praha.